květnovou sobotu proběhne největší cyklistická akce v okolí Ústí nad Labem, která je součástí populárního seriálu Milada Tour. Už 15. ročník cyklozávodu Milada, oblíbeného rodinného závodu pro elitní i hobby cyklisty se zázemím v motoareálu Chabařovice, láká v letošním jubilejním ročníku naplno novinek. Těšte se na změnu trasy na 50-kilometrové distanci, na které budou moci cyklisté poznat úplně nové lokality Českého středohoří. Poznejte cyklozávod Milada a odstartujte další sezónu nejoblíbenějšího sportovního seriálu v kraji. Registrace je možná na webových stránkách www.miladatour.cz.